David Soldát a Honza Vincik úspěšně v cíli. Vezou se mnou dokonce i zástupce mladé generace, který má tak možnost podívat se na release toho nejkrásnějšího úlu z cílové rampy. Tak, ty jsi ale ještě mluvil o tom, že Karel Trojan uceloval soutěž bez jediného škrábnutí. Vyjetí mimo tráť a přetočení, couvání, takže jakýhle... Maličkosti, ale. Jo, to k tomu patří prostě. Jinak celá soutěž v pohodě? Víceméně ano. Až na ty chyby, co jsem dneska vytvořil a včera. Ty chyby jsou ty přetočení. Ano, a včera ještě jsme trefili zeď jednu, takže to taky bylo couvání a otáčení a zdržení. A my se na ně moc těšíme, tyhle kluky. Přizveme jednu z těch, která to se nám tě nejdál. Ne, tak je to David Soldá, domácí David Soldák a Honza Vincik. By tam někde měl být Albert von Turun Taxis, ale ten taky nikde jako tam není v té tmě vidět. Nevadí, v každém případě tady moc rádi vidíme Davida Soldáta a Honzu Vinciga. Na odběr dílů sebe, CB díly. Vyhráli po třetí za sebou. A to je to ze všech stran, tady se těžko utíká, protože i vítězové 1-8. Tak. A my jsme vybojovali tu bitvu s předáváním ceny o české posádce.